pátá třída a výš. Tam jako první zaspívá Lucie Křiváková. Prala jsem já na dolině. Prala jsem já na dolině rukávečky. Pěkné byly vyšívané od mamičky. Přišla voda z jahodiny, odnesla jich do doliny, odnesla jich křecky. Pobež, pobež, moja Aničku, do vodičky. Pochytaj ty moje pěkné rukávečky. Dones mi je z bystrej vody, abych mohla na ty hody s tebou tancovat. Máme pro vás písničkou Zasela jsem vazeličku. Zasela jsem vazeličku, vzešla lebeda, co já budem chlapcům dávat, běda pre běda. Jednému jsem prsten dala, ten druhý měl žal. Třetímu jsem odkázala, že nepojdem zaň. Čtvrtý stojí za dverama, ruka malo mí. Má kačenko, mé srdenko, mé potěšení. Ostala jsem samodruhá, nevím od koho. Ráda bych já pověděla, nevím na koho. Gabča Šnajdrová, Oči, oči. Oči, oči, černé oči, čo mám s vámi robiť? Oči, oči, černé oči, čo mám s vámi robiť? Nechcú spát, nechcú spát, lepo frajírovi. A já jsem ti povedala, povedala dávno. Nechoď sem, vajdu nás, lebo chodzíš darmo. Nechoď sem, vajdu nás, lebo chodzíš darmo. Když už je tady, že nám zaspívá Leni, pojď. Bylo by to škoda, pojď. I hájek, hájek, zelený hájek, i hájek, hájek, zelený hájek. Máme formána jak Mariánek, máme formána jak Mariánek. I dubí, dubí, zelené dubí, i dubí, dubí, zelené dubí. Že se nám formán velice lubí, že se nám formán velice lubí. No, není tady někdo, kdo by si to chtěl třeba zopakovat? Nikolka nejde, Šimčíková, asi ne. A Anička Mitáčková? Půjde? Jo, není tu. Tak ne. Takže já poprosím porotu, aby se odebrala poradit do malého sálu a vám dáme chvíličku pauzu. Napijte se, udělejte si kratičkou pauzičku a počkejte na vyhlášení. Děkujeme. Tak, Poreta se už poradila, já prosím o chvilku klidu a vyhlásíme vítěze. V té nejmladší kategorii, co jsou děti, které chodí do školky, se na třetím místě umístila Veruka Mátlová. Poruta udělala ještě jedno třetí místo a to získal Josef Křiváček. Na druhém místě se umístila Adelka Mitáčková. A vítězem této kategorie je Lucinka Kadočková.
našim vítězům moc gratulujeme a poprosíme, aby tam vydrželi, protože potom se všichni spolu vyfotí. Další kategorii, což jsou první a druhé třídy, máme na třetím místě Nikolu Šimčíkovou. Taky pošleme jí cenu, ano, po Nikolu Esnikají to pak lezme. A porota rozhodla, ať neodchází, ať jsou tam, ať se fotí, a potom na závěr se vyfotí všichni vítězové. V této kategorii máme dvě druhá místa, na kterých se umístila Markétka Hrdinová a Anička Bartoníčková. Nikolka Šimčíková tu není. Holky, Esinko, vezmeš jí to? Nebo Anička. A vítězem této kategorie je Esti Sochorcová. Gratulujeme vítězkám, poprosím, aby tam... Je, díky, vy jste mě utěkli, já jsem chtěla, aby se tam ještě zůstali, se vyfotit úplně, nevadí, mi vás pak zavoláme. A vy tam zůstaňte, holky, jo? Tak, další kategorie byly třetí a čtvrté třídy. Tam se na třetím místě umístila Tereska Kryžalkovičová. A první místo si vybojovala Monička Druckmillerová. Tak, holky se nám vyfotí, gratulujeme jim. A přecházíme na poslední kategorii, kde porota udělala dvě druhá místa, které obsadili holky Schneiderovi. Dále udělala porota první místo Leničce Hrdinové. Říká mě ještě, že jsem šla vidět. A absolutním vítězem dnešní soutěže a také první místo získává Lucka Křiváková. A já poprosím všechny děti, které dostali diplom, aby se nám došly tady ještě vyfotit nahoru, pokud jsou tady. A rodiče, děti, které získali první místo, by se mohli domluvit potom s panem ředitelem Františkem Břihou o další spolupráci, kdy si zaspívají s muzikou nahoru. Tak děti, vyběhněte nahoru, vyfotíme se. Já myslím, že by zasloužili velikánský potles. Japonský záves. Tak, na mě se podívejte všichni. Výborné, děkuji. Takže děkujeme moc, děkujeme porotě a vám všem na stranu. Živáková vyhrála tady v Luku a také bude na Horňásku v sobotu. Lucku, a jak trénuješ? Chystáš se nějak speciálně na to vystoupení do velké? Dnes trénuje to. Dneska byla zkouška taková, že? No a tam už máš jasné, co budeš zpívat, že? Co to bude? Kdyby jsem já měla... A samozřejmě v horňáckém kroju, že? A ten ti zehnal kdo? Maminka babička. Nebo babička? A to je po mamce nebo po kom ten kroj? Tak. Asi mamko nosila, když byla malá, že? Asi. Jo. Tak, utěkaj. Ahoj. Tak.